Tady je vaše 5-minutové vysvětlení hry Carcassonne Safari. Hra je od společnosti Mindog, je určená pro 2 až 5 hráčů od 7 let. Průměrná doba hry je přibližně 35 minut a cílem celé hry je získat co největší počet bodů budováním silnic, napajedel a keřů. Hra obsahuje 5 barevných slonů, 5 různých sad barevných figurek, 2 safari jeepy, 1 základní kartu, 50 napajedel se zvířaty, 5 kartiček 50 nebo 100, počítadlo bodů a 72 hracích destiček. Na začátku hry umístěte základní kartu do středu hrací plochy. 2 safari jeepy položte vedle karty na opačné strany. Každý hráč si vybere svou barvu, vezme si svoje figurky a umístí slona na výsledkovou tabuli. Každý hráč také dostane 2 náhodně vybrané napajedla se zvířaty. Zamíchejte hrací destičky a položte je lícem dolů vedle hrací plochy. Karty 50 nebo 100, počítající skóre a další díly napajedel se také položí vedle hrací plochy. Nakonec si zvolte pořadí, ve kterém se bude hrát a pořadí zůstane stejné po celou dobu hry. Nyní jsme připraveni hrát. Ta hráče se skládá ze 3 částí. První 2 kroky jsou vždy stejné a třetí krok se může měnit podle toho, jak se hráč rozhodne. První krok je výběr herní karty. Krok 2 je umístění této karty vedle jiné, která je již součástí hrací plochy. Dlaždice musí být umístěny tak, aby se shodovaly. Například silnice podél silnice nebo keř vedle keře. Silnice nemůže vést na místo, kde není žádná další silnice. Při třetím kroku má hráč několik možností. Za prvé, může položit figurku na právě hranou kartu a narokovat s tím funkci téhle karty. Za druhé, hráč může začít, přiložit anebo dokončit napajedlo. Za třetí, hráč může přesunout jeep. Za čtvrté, hráč nemusí dělat vůbec nic. Na tyhle jednotlivé možnosti se podíváme až za chvíli. Teď se vraťme k umístění hracích karet a na to, jak se započítávají body. Například cesty. Cesty mohou být obsazeny zvířaty. Na úspěšném safari chcete vidět co nejvíce zvířat, a tak chcete i postavit cestu s co nejvíce zvířaty. Pokud má naše cesta po dokončení jedno zvíře, má hodnotu 1 bodu. Pokud jsou na ní 2 různé druhy zvířat, má hodnotu 3 bodů, 3 různé druhy zvířat mají hodnotu 6 bodů a 4 různá zvířata 10 bodů. 5 různých zvířat 15 bodů. Počítadlo bodů má zakreslenou pomocnou tabulku na počítání bodů. Dále je možné stavět keře. Bodují se úplně přesně stejným způsobem jako silnice, a to na základě počtu různých zvířat po jejich dokončení. Oblasti keřů však někdy také obsahují tyto ptáky, které při započítávání skóre pro danou oblast získávají další 1 bod navíc. Pak je tu strom života Baobab. Chcete-li získat body za Baobab, musíte kartu s Baobabem obklopit dalšími kartami. Po dokončení Baobabu nezískáváte body, ale části napajedel. 2 kusy napajedla získáte, když si Baobab přivlastníte, a 2, když jej dokončíte. Když už mluvíme o těch napajedlech, můžeme je využít 2 různými způsoby. První způsob je ten, že založíme napajedlo tam, kde se spojily 4 díly savany. Zahájením stavby napajedla získáte 3 body. Ostatní hráči, kteří jsou na tahu, mohou do tohohle napajedla přidávat díly, ale musí tam umístit jiné zvíře, než jaké tam již je. Druhý díl napajedla získá 4 body, třetí díl získá 5 bodů a poslední díl získá 6 bodů. Když je napajedlo dokončeno, hráč, který původně stavbu zahájil, získá také další 3 body. Počítadlo bodů má opět zkreslenou pomocnou tabulku na počítání. Hráč se také může rozhodnout použít svá zvířata na dokončení své cesty nebo keře a zvýšit tak svůj počet bodů. Například, položím svoji dlaždici na dokončení této silnice a na silnici mám 2 různé druhy zvířat, které mají hodnotu 3 bodů. Můžu sem přiložit díl napojedla s jiným zvířetem, než je na silnici, a tím zvýšit počet zvířat na cestě a počet bodů. Po dokončení cesty se takhle použitelné napojedlo vrací zpět na základní hromádku. Jak tedy sbíráme body za jednotlivé objekty? Tím, že si je nárokujete postavením své figurky na objekt. Poté, co přiložíte hrací kartu, můžete na ní postavit svou figurku, která zde zůstane do té doby, dokud není objekt dokončen. Poté, co je dokončen, připočtete si body a vezměte si figurku zpět. Stejně tak to funguje i u napajedel. Figurku postavíte na první díl napajedla, na ostatní díly se figurky už neumisťují. Jakmile si nárokujete cestu, keř nebo napajedlo vaší figurkou, nemůže si stejný objekt nárokovat jiný hráč.
Například, když jsem obsadil tuto cestu a jiný hráč ji rozšířil, nemůže si na cestu postavit svoji figurku. Musí si vybrat jinou vlastnost karty nebo ji položit na jiné místo. Jedinou výjimkou je, řekněme, že jste zde zahájil cestu a zde má cestu jiný hráč. O několik zákrut později se cesty spojí. Ten, kdo má na téhle cestě více figurek, tak vyhrává. Pokud mají hráči stejný počet figurek na cestě, získávají body oba dva. Další možností skórovat je pomocí Safari Jeepů. Pokud se hráč rozhodne umístit kartu tak, kde leží Jeep, sbírá 3 body. Hráč poté přesune Safari Jeep na jiné místo. Můžete také zvolit přesunutí Jeepu ve svém tahu. Pokud si nevyberete jenom akci pro umístění hrací karty, nezískáte tím ale žádné body. Může se to hodit jako strategie pro příští tah. Pokud v počtu bodů dosáhnete více než 50, pokračujete dál od nuly, ale vezměte si jednu z kartiček 50 nebo 100. Jako připomínku, že počítáte již druhé kolo. Pokud se dostanete přes 100 bodů, otočíte kartičku se stovkou nahoru. Po zahrání všech karet je třeba spočítat body za nedokončené objekty. Cesty se bodují úplně stejně jako normálně, ale není možné k ním přidávat napajedla. Keře se také počítají stejně, ale opět nelze přidávat napajedla ani počítat bílé ptáky jako body navíc. Hráč s nejvyšším počtem bodů je vítězem celé hry. Teď už znáte základy hry, tak pojďme hrát.